Tak Honzo, cenné vítězství 4 na Bohemce, jak by si zhodnotil zápas? No, tak jsem rád, že jsme do zápasu dobře vstoupili, soupeře jsme docela zatlačili, měli jsme tam nebezpeční centry, to pak vlastně vyústilo prvním gólem po naší standardce rozehraný, že dával Kobra na přední tyči a to nám hodně pomohlo. Za chvilku jsme vlastně dali z breaku na 2-0 a trošku jsme se jako víc převzali jsme to ten zápas. No, vstup do druhého poločasu nám nevyšel podle představ, Bohemka nás zatlačila, měla tam nějaký standardky. Pak jsem to mohl uklidnit, já vlastně měl jsem dvě šance, nedal jsem, Bohemka tam měla pár závarů, dala tyčku, takže jsem rád, že jsme to přežili a pak konečně ten třetí šance už konečně první gól v sezóně, takže jsem za to rád. Ty osobně gól, dvě asistence, takže naprosto podařený zápas. No, jasno, tak jak jsem říkal, podaření koupě je super, 1+2 to je výborný, ale mohlo to být 3+2, to bych byl úplně 100% spokojený. Je to správné naladění na čtvrtek na důležitý zápas se Senderiske? No tak samozřejmě je vždycky dobrý vyhrát, protože čeká nás vlastně, dá se říct, zase zápas podzimu. A když ho zvládneme, tak za další týden další zápas podzimu. Zdeňku, první start za Viktorku a hned první gól, velká gratulace, takže absolutní spokojenost po zápase. Děkuju, absolutní spokojenost, no co se týče výsledku a gólu, tak jo, ale sám vím, že osobně ještě mám hodně práce před sebou. Já jsem strašně rád za tu důvěru, kterou mi trenér dal po víceméně 4 tréninkách s klukama. Takže nebylo to jednoduché, ale vím, že je před mnou ještě hodně práce. Jsi vlastně přiletěl po 4 dnech, hned jsi šel do zápasu. Představoval jsi to přesně takhle, že dáš hned gól a vyhraje se? Tak ty nejlepší, největší představy, nejhezčí jsou takovýhle určitě, ale já jsem do toho zápasu šel udělat maximum pro kluky, pro tým. Věděl jsem, že oni mě taky pomůžou a dopadlo to super. My jsme sem přijeli vyhrát, já jsem tady nikdy upřímně nehrál, ale věděli jsme, že to bude těžký zápas, ještě když jim dáte šance, tak se chytí diváci, který mají divoký, takže nedali jsme jim ty šance, dali jsme góly až na druhý poločas, kdy jsme jim trošku nechali balon. Myslím si, že ten zápas byl podle našich představ a musíme vytáhnout ty dobré věci a jít dál. Je to složitý vlastně po pár trénincích do zápasu s novým týmem? Já bych neřekl, že složitý. Trenér po mně nechtěl nějaký čáry máry. Furt je to 11-11, jeden balon, dvě brány, takže ten fotbal je stejný. Není to úplně nejlehčí, protože člověk chce vidět úplně všechno, jak každý hráč se pohybuje tohle, ale říkám, kluci mě přijali do týmu od první minuty, co jsem přišel na stadion do šatny a já jsem rád, že mi pomohli dneska, protože bez nich bych tam asi umřel dřív. Ty jsi poslední ligový gól za Budějce dal právě proti Bohemce, takže takový tvůj oblíbený soupeř? To nevím, vím, že jsem párkrát dal góla Bohemce, ale nevím, jestli úplně oblíbený, ale je to hezký. Odešel jsem vlastně zápasem s Bohemkou, vyhraným v Budějovicích gólem, zlomeným palcem u ruky. A vrátil jsem se gólem proti Bohemce výhrou, takže já jsem jenom rád, ale jak říkám, hodně práce přede mnou a soustředíme se na čtvrtek. Trenér tě pak stáhnul ve druhém půli, bylo znát třeba to cestování, jetlag trošku na tobě? Ten jetlag už ani moc ne, ale bylo toho dost. Já, jak říkám, práce přede mnou je strašně moc, ale myslím si, že i trenér takový plán možná měl, takže já jsem rád za tu šanci, co jsem dostal a jdeme dál. Práce šlechtí a jinak to nejde. Jak se těšíš na čtvrtek, důležitý zápas pohárovej o Evropskou ligu se Senderiske? Tak já myslím, že nic jiného, než říct, že se všichni těšíme, asi ani nejde. Škoda jenom, že to je, myslím, bez diváků, no tak to je strašná škoda, protože fotbal bez diváků, to není ono, ale my pro ty diváky musíme udělat maximum, musíme ten zápas vyhrát jak pro klub, pro diváky a pak doufat, že už třeba nějaký diváky pustí na ten zápas i další. Ty jsi poprvé užil děkovačku s našima fanouškama, kteří přicestovali do Prahy, jaký to bylo? Super, no musím se ještě naučit slova, ale je to super vidět ty diváky tady, že sem přijedou a podporují ten klub a tak, že Plzeň má dobrý fanoušky, to ví všichni, takže mě to nepřekvapilo, ale bylo to hezký se s nima zaspívat. Komu si dal první dres viktoriánský? Nějakému menšímu fanouškovi, napsal mi, že mě vítá v Plzni a že bych chtěl dres, tak jsem mu ho dal.